Skupinu přivítal na této výjimečné akci. Ano, netuší, co je pravým záměrem prezidenta Slaníše, který nás na tuto misi poslal. Mezi náma. Jejich banda vládne naší zemi už 6 generací a to jenom díky ohlubování zácným plynem, který se nazývá blbý. Takže ještě jednou vás vítám tady v našem kosmodromu Čapik. Věřím, že sehnat lístky na tuto jedinečnou akci bylo opravdu těžké. A proto obzvláště vítám vítěze soutěže našich minerálních vod. Soutěže, která se nazývá Kdo toho víc vypije, ten letí. 9 z 10 docentů doporučuje náš předkastník. Nic, do tohle napětí nebudu moc vydržet, tak to stejně máme zamčíno. Kapitáne, posádku, doktorko, můžeme nastupovat, všechno je připravený. Ježišmarja. Češi jsme opět první. Jsem jaký Emil Karas, jsem kapitán celý posádky. Jmenuji se Svatopluk Smyk, pilot a navigátor. Pro holky Sváťa. Já všechno spravím, jsem Josef. Jsem docent Simperlín. Mým úkolem je po celou cestu sbírat všechny vzorky, které cestou objevíme, jako jsou různé geologické nebo morfologické vzorky, různé surovin nebo tak, nebo různé minerály. Minerály? 9 z 10 docentů doporučuje... Když dovolíte, docent, jsem Vítorka Pařátová a mám na starosti zem celé posádky, tedy především to duševní. Zdravíme. Zdravíme mimozemskou civilizaci. Jsme lidé z planety Země. Josef, co
Co jsi tam naštalovat, člověče? Chytaj jiný program! Jsem Sáša a jsem umělá inteligence. Budu pojistkou posádky, kdyby jejich biologická těla selhala a všechno se posral. Nepovedlo. No se, to si myslíš, že měli byste už radši startovat. No jo, na výstav! Na výstav. Přátelé, uklidníme a pojďme si projít naše úkoly. Zapneme gigarychlost a půjdeme krnět. No já tedy rozhodně spát nejdu. Než zalehnu, tak chci vidět ten poslední díl restaurace v Červený ohradě. Tak to se neknu s tebou, Petřildo.
No spá 3 roky. To má bez prášku na spadní, nenaspím ani 3 hodiny. Vůbec si to nemůžu představit. Tam vítáme, vše je připraveno. Můžeme tu rakejtli upřelit. Právě se připravujeme. Je, slečno Sášo, vy se nabíjíte? Pozor, abyste se nepřehrála. Nechcete se řídit chladič? Nebo bych vás měl tak trochu promazat, co říkáte? Ale tak... Slyšeli jste ho? No tak svato, kluku. Tak koukám, Joze, že si přihřejme kontakty. Bacha na kraťas. Abych ti nedal kladivo. Nechte ho, Josefe. Je hezké, že máte takový pěkný vztah k ženám. Gentlemanství je mezi muži vzácný. Žena, doktorko, přítej Sáša je jen chumel chytrosti a silikonu. Co by za to jiné ženy dali? Tak se, přátelé, uvidíme. Zakopeme válečné sekery, schováme Marie a dáme se do práce. Posádka sledem do Mražáku, ať se můžeme vydat na cestu. Není na čo otálet. Sváťo, nastav teplotu, navigaci, tlak a já se jdu vyčistit tu. Rozkaz, kapitáne. Ach jo, už nikdy se nevrátím do autobusu. Už nikdy nebudu jezdit s turistama po D1. S bohem výletům do minulosti po muzejních dálnicích. S bohem starý živote. Vítej nový a úspěšný svatokluků. Je to zase nepos. Nepos! Nech si keci na koledu, basketu. Start je nastaven na minus 10 minut a já si dolehnu mezi na nuky. Až se vrátí zpátky, tak z něj udělám třeba ministra zdravotnictví. No teďme na něj hodím nějakou habaďůru a zbavím se to. Rozumím. Teda, takhle se vyspat. Tomu říká povinná přestávka pro řidiče lidí. Teda lidí. Tak, ty část cesty bychom měli za sebou a už jenom proskoumat pár šutrů, že docente? Docente? Máčkové, jsme na místě.
neznamená, že jsem zapomněla. Takže, do řady. Do řady a do pustinek. Šup, šup. Upozorňuji, že fakt si budu blítka. Do řady. Za maminku. Za tatínku. Za strýčka Terminátora. Že ještě před přítáním budeme muset udělat takový malý kroužek důvěry. Hlavně na terapii. Ano, společnou terapii. Někteří z nás ji potřebují jako prášky na... No, v hlavě to mám také takové popletené. No, ten dlouhý spánek mi dal pěkně zabrat. To vidíme, doktorko. Je, ty jsou moje. A já je hledám. Pardon, to je tedy za nášho. Musím si vzít prášky na uklidnění, tak za chvilku se zde sejdeme. Tak to je ona. Planeta X0. No, nic moc. Je, já myslel, že mám modrá. Mně připadá spíš nějaká žlutá nebo oranžová, ale taky ještě asi nemám všechny smysly pohromadě jako paní doktorka. Na barvě se nezáleží, ne? Nic jsem tam. Přistáváme barvě nějaké vzorky, skrotíme potenciální ufoně a fr, zpátky na rodu matičku zemi. Pravda, vypadá jako balónek plný blbý dia. Se přátelé, uklidníme. Nic. Jsme plní vášní, nadějí, a také možná i obav, ale... Já jsem spíš jako nárybýho kluku. No dobrá, tak se najíme a poté si dáme společnou terapii. A ne poté bude následovat briefing před přistáním na planetu. Jasné? No, jasný, jasný. No jasné! Thank you.
To ti jako 3 roky nestačilo, nebo co to se snadno vystalo? Asi ten spacák nebyl tam úplně šik. Spacák? Teda mrožák, chtěl jsem říct. No, tak vidím, že od srance přejdeme ke společné terapii. A začneme třeba, no zde u Josefa. Tak prosím Josefe, posadte se, tak ať vás hezky vidí, tak a nestyďte se, pověste nám to. Tak ahoj, já jsem Pepa a nevím. No, neraději bych byl doma a zašel si do svýho smutky, ale když se to tak vezme, jak jsem tady důležitý, třeba tady pro Sášu, hned je to lepší. Jenom když si představím, že by jí něco zkratovalo, nebo praskla by nějaká hladička. No, co vám budu povídat? No hlavně, že teď vím, že by se Sáša těta spolehlivá a nechala by se pro nás i zabít. Teda sešrotovat, kdyby na to přišlo. Je hezké, že i zde se nám rodí taková přátelství. I když můžeme být chodícím počítačem a člověkem. Hned všichni víme, že jsme v dobrých rukou. Blbost, který normální chlap, kdy se zamuchl do této stole. Má to půl. Ale že je to jasný, jste ji vůbec nechápe, proč nás vůbec tady toho robota nasadili. Jak to myslíte? No, že je to jasný, vaři to neumím, uklíze taky ne, a o tom ostatním. O tom ani nemluvím. Jen ten text stojí a srovnává si na tom hlavě, teda v harddisku, pardon. Zopakuj to a vezmu ti si kotkami. Klidni to, nebudu tam, Marie. Tak, dost. Posádko. Dáme si kotky. Nástup. No tak nástup. Set si brlí. Jsem pomestil. Tak. A nyní se spojíme se zemí. Čeká nás úkol, pro který jsme zde. Možná naše cesta stane zásadním milníkem v dějinách lidstva. Možná nás na planetě čeká nebezpečí. Ale na to jsme připraveni a vycvičili. Na povrchu měsíce a té planety, kam frčíme, bychom měli strávit několik hodin. A já cítím. Cyprlina. Je to několik hodin, které nás zapíší do dějin. A než nás Sáša spojí se zemí, tak si zaspíváme naší veselou společnou píseň. To je ale skvělý nápad, že? Nikdy nejsi sám. Nikdy nejsi o samotě, když máš cestu vesmírem. Přáteli, co mají víru, přáteli, co věří ti, a dávají ti vždycky sílu. Potom všechno překonáš. Proletíš i černou díru. Proletíš i černou díru. Vesmírem, přáteli, co mají víru, přáteli, co věří
Na Sášo, spoj se zemí. Úspěšný let, koukám. No, výborně. My jsme na tom na vládě taky makali. My jsme na tom debatovali celý noci. Prostě, jako jednám o vás, o lidi. To melody nejsou volby. No, nic, jakože vám prostě držíme palce, jo. No. Ale k věci. Kdybyste na planetě našli něco zvláštního, něco zajímavého, třeba nějaký plyn. Nebo nějaký plyn, kdybyste tam našli, co? No, tak přivezte. No. A dávejte mi bacha na Čapika. Není pojištěný. Nazdar! Není pojištěný. Jako, viděli jste to? Co pak, Pecino? On se ani nezeptal na mě. Čapik není pojištěný, ale na cenu se nezeptá. To je teda hustý, jako. Hustý. On totiž tě nechtěl vidět, aby ho to, tě to teda to nezlomil. Mikos, vy jste se dal na psychologii? Myslím, že Svatopluk má pravdu. Nyní se nemůžete nechat zacyklit zbytečnými daty. Tolik citu. Tušil jsem, že nejste jen stroj, Sášo. Když myslíš o vás. Tak dobře, ta jsme si poslechli pozbudivou zdravici od samotného pana prezidenta, tatíka. A nyní se dáme do příprav na přistání. Ale však oni si to v kosmodromu Čapík přeberou.
Mám stejné hodnoty jako vy, Emile. Převládá zde blbý dium. Dívejte, ty stroje mi skáčou čím dál větší hodnoty. Je vidět, že ten plyn utíká z tamhle toho sopouku. Musí zde být obrovské podzemní zásoby. To se rozvědeme, ne? No, nevázu, děvče, mám za tebe zodpovědnost! A nemávej tady tou špejlí nebo já si na mou věru flachnu těma kleštěma. Co to meleš ty troubo? Prezident mi osobně vytáhl z autobusu, nikdy by mě nezradil. Jo, tak si to pust, slyšel jsem to na vlastní uši. No a co teď budeme dělat? Nic. Pepo, zapni Sášu a nás spojí se zemí a víme, na čem jsme. Thank you.
Zdravím vesmírnou loď Čapík. Jsem nová prezidentka a je mi ctí vám oznámit, že diktátor Slavíš byl uvězněn za všechny zločiny, které ve své zemi spáchal. Stalo se tak, když mu došlo blbý dým. Lidé se probudili ze sna a tyrana svrhli. Těšíme se na váš šťastný návrat a pokud naleznete přátelskou civilizaci, tak jim posíláme srdečný pozdrav. Zhluboka a pítě mi na ránu vodu, je fakt dobrá. Tak čau tě, lidi.